OK, lidi, já jsem Jahy a já vás vítám u dalšího videa ze hry Fish. Minulý video se vám hrozně líbilo, dali se tam přes 100 lajků, což je jako extrém jakoby na mě. Ale to jakoby, že jedno, neptejte se, proč jsem na střeše, chtěl jsem udělat nějaký zajímavý úvod. Můžeme jít rovnou na to. Od minulejška jsem se jakoby trošku jakoby zlepšil. Trošku, doufám. Mám tady u merchanta něco prodám. Tohle chci. Tohle. Děkuju. Vlastně tohle video bude... Hele, dneska bychom mohli zkusit dát jakože 8. level. Zjistil jsem, že to je takový náročnější, jestli se tak dá říct. Od minuleška máme na výběr 2 lodě, surfboard anebo rowboat. Ale vybereme si tohle, i když možná méně vydrží a je pomalejší, ale prostě je to loďka, tam to je prostě obyčejný surfařský board, no, jsem blbej na překládání věcí, že se omlouvám. Na začátek si tady rychle chytíme pár ryb. No a dneska bychom si mohli našetřit na nový prut. Stojí snad 2000. Jestli to našetřil, tak budu fakt rád a jakoby budu se snažit být co nejrychlejší. Takže vlastně takhle. Tady to zakotvíme a ozvu se vám, až budu mít nachytaný ryby. OK, tak tady se musím pozastavit, pane bože, 107 kg, to je extrém. Doufám, že to bude hromada peněz, takže jdem zase dál, jo, abych to tady nějak nezdržoval zbytečně. Nic, moc dlouhý chytání to asi úplně nebylo, ale jak tady vidíte, mám 107 kilovou bluefin tuna a yellowfin tuna, takže máme 2 tuňáky, jakoby jedno má přes 100 kg, jedno má přes 80, jako už je to jakoby něco lepšího mnohem. A tady se koukneme, nebo jak to třeba může být tak jakoby hluboký. No, tak normálně to může být tak hluboký. Ale já doufám, že dorazil jsem správně na ostrov, nebo ne? Tak jo, dorazil, dobrý, naštěstí už jsem se bál. Tak jo, tak jsme tady a běžíme to prodat, snad budeme mít jakoby peníze rovnou na prut další. Takže nám samozřejmě jako věci lehčíme. Jo, to je jako... To mě jako... Kolik mi dáš?
To je lepší než to, co jsem čekal. Tak, tohle je. Tohle. Začneme tímhle. Počkej, jak je, já mám tenhle. Takže šetříme. Aha, tak to já jsem čekal, že dostanu teda mnohem víc za tohle, jakoby, že... Jo. Co to bylo? Jo, aha. No nic, tak... Jakoby ještě tady furt jako neznám, jo, úplně, takže koukneme se, kdyby tady mohli prodávat jakoby, že návnady. Aha, tak to nechci, děkuju. Co to je? Jo, taky nic. Nevím. Pasor, to je na queste. Tak schválně. Barakuda, a to nevím jako ani... Deset ryb. Kolik máme? Máme 7. Ale my potřebujeme bejty. A to je blbý. Z jednoho prostě důvodu. OK, takže chtít barakudu. Tak, to nevím. Co je tohle? Něco jsem zmáčknul a nevím co. No nic, tak se zase otočíme a pojedeme. Cestu trochu zrychlím, aby to nebylo tak dlouhý, takže za chvilku jsme na místě. No nic, tak jsme na místě a jdeme nahodit prut. Tak to se povedlo. Jdem na to, už se těším. Co chytíme, schválně co chytíme. Tak snad, jako doufám, že mi to jde líp jak předtím, to chytání ryb. Jo, a kdybyste chtěli další díl, určitě sem hoďte like. 10 lajků rovná se další video, takže jako to jako se myslím, že se nemusíte nechat ujít. Za tohle moc jakoby peněz nedostanu, no. Ne. Výborně. Perfektní, to je krása, přesně takhle přesně takhle jsem si to představoval, ano, to je to, co jsem hledal. Tak hlavně s klidem, žádný zbrklý rozhodnutí. Já tam nic jakoby nevidím, ale je to hrozně rychle. Jakoby podle mě to bude ta malá svině. Ne, není. To vypadá zajímavě. Tak snad to bude za hodně peněz. Dneska si šetříme na, retardace moje stává se. Samozřejmě dneska šetříme na další prut. Může buď to za 4,5 anebo za 5250. Asi na ten starý vidíme jako ten nejdražší, no. Protože podle mě to je to, za mě to je úplně jakoby, že zbytečný, jakoby, že se kupuje ten předposlední, když tam ten je jakoby ten poslední úplně ten nejdražší je jenom o kolik, 850, jakoby, že tady těch
jakoby coinu, OK. Tak zůstaň. No, právě tohle se bavím. Když hodně jako ryby sebou šel, jako, což tohle šel sakra hodně. Na začátku, na konci už nic moc, protože je slabá, že jo. Zkusíme chytit i barakudu, jako jestli se nám to povede, tak mohlo by to být, jakoby, mohli bychom, nevím co dostanu, ale doufám, že něco dobrýho. Dobrý. No tak sardiny. Sardinka, ano. Tak pojedem sem. Tady něco, ne. Tady něco zkusím nahodit, perfektní, to je krása. Možná se nám i podaří dneska dát 10. level, jo, jak jsem nesplnil v minulém díle. Se hrozně omlouvám. Jo, omlouvám se, tady hrozně slyšíte myš prostě, no. Nahlasí vám, ale jsem vám to tolik nevadí. To stejný omlouvám se za hučení počítače, když už jsem u toho. No nic, tak já udělám jednu věc. Já prostě dám tohle. Když se zabijete, tak naštěstí, to máte jako ve Fishing Simulátoru, zůstanou vám věci a to je asi na tomto nejlehčí. Tak jsem tady, v mém Michadě. Budeme to prodat tak schválně. Tak jdem na to. Takže tohle. Schválně. Tohle. OK, to už je lepší. Tak, ale ještě co to chtěl. Tohle dáme sem a tohle dáme sem. Tak a schválně, jo. Za kolik? Za 55 je dobrý. Tohle za 11 a tohle za OK. To tím pádem to není zase tak špatná ryba. Ale mě zajímá, co jakoby, co třeba, jakoby tady se s moc lidmi úplně nemůžu povídat, to nevadí. Tak chvilku tady pochytáme. Jakoby, hele, říkám, pokusím se našetřit na ten prut. Jo, nevadí. Jak vidíte, jako není to nic lehkýho, jo, protože tady prostě ryby nemají úplnou cenu, jako zase tak velkou, jako jak bych třeba čekal. Jako třeba u 100 kg bych čekal, že dostanu třeba 1000, že jo. U 100 kg ryby, abych to řekl přesně. Tak já rovnou udělám tohle, že jo. Kecáš? No to ne. No to mi neříkej. No to mi neříkej. Já mám barakudu. Já jsem chtěl barakudu. Angela. No tak no. No, můžu sám? Ne, můžu se zamít. OK, ale potřebuji někde získat bejte. A protože nevím, tak mě tam to prodat. No a tohle asi, jakoby já to nechám v původním tak, jak to teďka bylo. Kolik mi dají za tohle? 3, výborně. Tohle, 4, nedivím se, tohle. Makrela. Jo, ještě tohle. OK. No nic.
tohle je teda konec videa. Já se s vámi loučím a čau.